Hej, teď jsem viděl. To nemůžu říct, není 10. Není 10? Nevím, mě nevadí jako get wrecked třeba, ale poznal, potkal jsem třeba fakt, víš, lidi, co jdou a lol, wrecked, co ještě, WTF, jakože WTF, WTF, to bych jako, takový backend bych ji tam pustil, jakože WTF, jakože WTF, jakože what the fuck, jakože what, jakože what, jakože what, jakože what, jakože what, oh my god, oh my god, oh my god, oh. Pardon, jsem se nechal trošku unést, hoší. OK, OK, čeká se na řadáče, zařívací kolo, běhej do kola, hochu. This is the plan we need. Hoší, už to neumíš, umím, hochu. What the fuck? No neumím to jak předtím, už to neudělám stejně jak předtím prostě. Jakože what? Jakože vět, proč se to snažím udělat tak předtím, dívej, hochu mám jinou myš, to znamená, že budu těžce skill, dámy a pánové, sledu. Ta myš je malá jak můj cvrček, ale dobrý, dobrý. Co jste měli na véču jinak, a co pijete teďka u PC, nebo co máte u jídla za PC, nebo co máte u PC za jídlo. Hoši, Foty, dneska jsem tě začal sledovat a jsi fakt nehoráznej kundi potrat z ptačí ryby. Jo. To je dobrý. Dík bro, Jenda Salámek, teda Jenda Sámek, promiň, 451, donatil 30 korun, darec, páteční stream se nezastihl, tak teď konečně snad po třech týdnech, ale je dobře, že jsi odpočíval, ať si všichni vylížou prdel. PS, co ta exekuce, jestli nechceš, nevyjadřuj se, hele, státní zástupkyně, což vůbec nevím, co je, borci, to je nějaká, jako, kolik je státní zástupkyní, má být snad jedna, ne? A to je jedno, pak ti ho řeknu. Děkuju za donate, bratře, a vítejte všichni na channelu, jsem rád, že vás tady mám, ale nemůžu moc mluvit, koušu se do huby. Hello. Hello. It's me. I'm looking for. Okay, okay, team. Go big, go big. Ach, jdu to práskat. Tve, poslechli mě, jsem jejich šéf. Jsem jejich bůh. Jsem jejich šéf, odteď mě budou poslouchat. Warblazy, Warblaze.cz, když jsem skáběl 17 000 v kuse, kurva, už tady mám veterány. Chlapáku, děkuju moc, Savoje, koblížečky, ty seš ignorant, promiň. Promiň, já se omlouvám, bratře. Nedotklo se tě to? Vaj, děláš, kde je? Ty vole, co je? Nebudu to hrát, dochu, vypnu to, vypnu to. Trefím ho a piču, piču! City 2. City 2, mhm. Dobrý, dobrý, nevím, kde je, ale dobrý. Tady, omeleta pokračuje, nevím, co to je, kurva, za nick. Omi3s, the MLG. Pro každý soud jeden státní zástupce, ne? Aha. No to je jedno, státní zástupkyně mi napsala, že to, že mi dali exekuci 33 milionů banka, je politování hodné. Ale že to je vše, co k tomu řekne. Slečno, to je politování hodné. To vám teda děkuji. Bylo by po, to, Mařka ráno, babka by se oběsila, protože vidí 33 mega, vole. Protože vidí 33 mega, hochu. Prostě dluh, exekuci a napíše jí státní zástupkyně, Mařka se ustřelí hlavu a týden později si přijde dopis. Paní, vy jste si upálila hlavu magnumem, no to je politování hodné, že jste tam viděli 33 mega. To mě mrzí, paní. Mohla jste nadále žít, ale mrdlo vám z toho v palici. Do blázince ti přijde, no má ti mrdne z té exekuce 33 milionů, víš co. Má ti z toho trefí pojistka po ránu. A... Vydrž to, chlape, a prostě, víš co, pak ti pošlou do bláznice dopis. To je politování hodné, že jste teď jebnutá píča v kazajce, i když na vás museli tvořit kazajku speciální, protože je to kazajka pro mamuta. Možná už se soustředím, Halvísku, neskutečně dík, bro, vydrž mi tam na spojení. Ty vole, trošku jste to tady vykrotil. To jsou nějaký buzny, co to tady hraje za buzny. Sorry, CT spawn, CT spawn. Halvísek donatil 50 Kč, Fety hlavně klídek, ať se daří, Halvísku děkuju moc, chlape, za krásný donat, já jsem v klidu, akorát si představuju, že za chvíli jdeme na metro a já se, mě se do té hry moc nechce, hoši, já už to chci dohrát jen tak z principu, mě už z toho bleju, hochu, já z toho mám strach, že nám tam dá do držky. Hele, já nevím, já jako si myslím, že kdyby mě chtěli dát do blázince, tak na mě nemají tu kazajku, jako to by mě museli připout, a oni by si poradili, by mě pichli do prdele nějakou injekcu, hochu. Děláš prdel, to je vůd nebo bronz, tohle je vůd, vůbec nevím, co to je vůd, hochu, ale jsem vůd. Dáme si pohodičku, hoši, dáme si pohodičku.
Jsem rád, že jste tady. Myslím, že vás dneska moc nepobavím, ale dobrý. Ty vole, ten má hustou zbraň jako! Hej, ta myš je... No vidíš, to je tou myší. Hele, já se omlouvám, všechny moje výkony dnešní jsou myší. Prostě já mám novou myš, špatnou, tamta se mi rozbila. A mám takovou mini myšku, úplně takovýho malýho krocana. Vypadá jak myšák Stuart Little. Je bídnej. Čauec David Harmane, ahoj chlape! Hele, hoší! Můžete zítra se do školy, můžete si tady postěžovat v chatu, co vás zítra nejvíc sere na škole, zítra přímo, chemie, tělocvik, cokoliv, cokoliv, můžete se postěžovat tady v chatu úplně v klídečku. Where are you from? What is your language? My language is really important. Tyhle te pičo! A prtanl. Urbis, jak chceš, když subscribe 11 měsíců v kuse, zdar fetičku Urbisku, ahoj chlapáku, díky ti za 11 měsíců sabu, za měsíc to bude 12 a to se rovná rok, brácho, děkuji za to, že jsi tady se mnou a díky za tvou podporu, chlape. Dějepis, fyzika, matika, ty vole, hoši, dějepis, fyzika, matika, chemie, hochu, to bleju, dějepis, ne, dějepis je dobrý, matika, fyzika, chemie, bleju, tělocvik, matika, fyzika, chemie, tělocvik, bleju, kdybych měl za den, matika, fyzika, chemie, tělocvik, tak mě normálně trefí pojistka, hochu. Normálně mě odserou, normálně mě odvezou. Normálně mě odserou a budou mě muset odvízt do atomové elektrárny a spálit mě na UL, protože mě z toho jeblo. Bolo. Hej, ta myš je hrozně necitlivá. Já jsem prostě noob, jsem noob, no, jsem noob, jsem tlustý, já jsem noob, tak co, neumím ani hrát videohry. Lidi sedějí doma, ty vole, oh, prostě, to, ty vole, jsem trapák, jsem fakt trapák, trapnej, je mi líto, stydím se sám za sebe, hoku. Stydím se, prostě, vemte si, že vy sedíte doma, třeba dvě hodiny u CSK, ale hovno, třeba chodíte do školy, do práce a jste v CSK lepší než já sedím doma na prdeli jako kokot a neumím ani videohru. Zítra bude náročný den v práci, protože vychází FIFA 17. Aha, počkej, ty hraješ, ty pracuješ jako v obchodě s hrama. Já jsem tu FIFU hrál a hoši. Hoši. Asi se nemusím vyjadřovat, kolik jsem dal gólů. Myslím, že to všichni víte. Přesně tak. Žádný. Ty vole, ale aus! Já jsem nuklý, já to nebudu hrát, mě to rozčiluje. Mě to prostě rozčiluje, já to nebudu hrát, mě to rozčiluje. Ty vole, já jsem tady, abych si to užil, ty vole, tu zábavu. Ne? Zkuste mluvit prostě, tak to není problém, chlape, to není problém, to jako není problém, že? Nej. Nic by. Kosto 4665, když se psky byl 2 měsíce v kuse. Seriusu 2 měsíce, fety, doufám, že někdy ještě dáme CS. Určitě bro, teď dávám a je to těžce v píči, jochu. Děkuju Kosto, děkuju chlape, vítej zpět. Tak a teď si jdu soustředit. Ta myš je taková líná jakoby. Víš, ta předtím byla taková svižnější. Já se nechci vymlouvat na tu myš, ale opravdu jako malý procento určitě v té myši je a to malý procento mi právě teď chybí do toho skillu, který jsem měl dřív. Víte, já jako bych fakt čeku, jo, já se snažím, jo, ale ta myš je opravdu pomalá, na ty moje rychlé pohyby je pomalá. Je opravdu pomalá, moje rychlé pohyby ta myš vůbec nestíhá. Let's go, OK! Okay. Hopi, hochu, jdeme, výmluvy, ale hovno, já měl nejvíc skill, hoší. Jdem, plentuj, mám to pod kontrolou. Tvoje, viděl jsi to? Už dávno by měl headku, kdybych nebyl debil. Kdybych nebyl debil, tak bych headshot trefil. Házím granát. Krásný, úplně nádherný granát, jsem mu tam poslal. To neznamená, ale že se ho bojím. Vyskočím, hopi, mám ho. Nejlepší hráč Fety Pillow za nejvíce eliminací, vyfoťte si to, volám Guinnessův svět rekordů, tlustoprd, ding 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 ding, tlustoprd, co umí CSko, ding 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 ding. Dobrý,
Teď si sousedi myslej, že vole ožila Godzilla, ale jdeme na to. Fetik, budeš někdy hrát The Forest? Jo, mohli bysme, bro, mohli bysme, už dlouho jsme nehráli The Forest. Tubi. Tubi, okay. Jak to ví? Jak to ví ten koder? Já jsem ho viděl, viděl jsem toho týpka. Fuck! Ty piča, jak ho odkouřil! Hej, ty jsi mě zaterasil cestu! Jenny! Let's go. Jdu, jdu, jdu. Au, au, au! Ty vole, víš, kde jseš? Jenny87 donatila 333 korun. Ahoj Fety, já jsem happy, že už pár let do školy nemusím, ale zvažuji MBA. Jenny, chlape, teda Jenny, děkuji za obrovský donat. Doufám, že jsi užila tu dovolenou v Egyptě nebo kde jsi byla. Ovšem nevím, co to je MBA, jakože MBA. Jinak nechtěl bych tě plést, ale píše se to NBA, jako N, a je to basketbal. Ale nevím, jestli v Česku to jde a nevím, jestli jako je holčičí NBA, jako asi je, myslím, že jedna holka. A přeju ti hodně štěstí samozřejmě v NBA, jako. A nevím, co má škola jako s NBA společného, to je jako škola na fotbal, na hokej, na basketbal. Chápu, chápu. Tak ať se ti, tak jako, ať se ti daří a pohoda, rád se podívám, až budeš hrát NBA. Děkuju, děkuju za obrovský donate. Tak, jdeme na to, borci, já už jsem úplně klidnej, ok, teď jsem úplně, jak to říct, teď jsem úplně, ty pičo, cože, já jsem poslední, tak to jsem pěkný ze vlák, hochu. Fetik, když jsi přestal vidět na penis, už při narození, hochu, ho zatekl pot a tuk. Jo, jo, jak ho sundám, jo, jak ho sundám, kde je? A to vypnu, a to vypnu, ale vyhráváme, takže dobrý, to je díky mně, že já vždycky odvedu pozornost. MBA je Master of Business Administration. A ah, kurva. Tak to. MBA je vzdělá. Hele, hoši, sledujete UFC, co to kurva je? Dneska mě vyšlo na zdi, vylezlo nějaký video, kde se proti sobě dívají nějaký tvrdáci. Málem si tam dali do držky na pódiu. Pak si každý dali ten pásek zlatý na rameno a ukazovali, že jsou jedničky. Co to je kurva? Co se to děje? Teď je nějaký velký zápas nějakých vole týpků. Jsou nějaký hafobušiči nebo co? Borci, poraďte mě, vy to víte, vy tomu sportu rozumíte a tak. Takže co se kurva děje, nějaký titul se bojuje, nebo co? Jasně, dejte mi bombu, hochu, to stejný, vypni tu pičovinu, Kvetope, vypni ten stream, ti říkám, okamžitě. Conor, nevím, nevím. Nevím, kdo to je. On ví o mě, teď jsem se popálil kokot a ví o mě. Zajeb ho! Není připraven. A to je jako natvrdo, to není fake, ne? To si jako fakt dají do držky. To není jak, vole, VVE, to si normálně naházijou, že? Pičo. Má do krve, to je psycho. Hochu. To si jako můžou normálně jako dát pěstí, normálně natvrdo. To si normálně dá kopačku na rypák. To si děláš prdo, musím se na to pojít na YouTube, hochu. Musím se podívat na YouTube, co to je. Ty vole, hochu. A můžeš se tam rozbít do držky, normálně natvrdo. To si děláš prdele, a což mu vypálíš zub nebo něco. To je uprdele, jako. Normálně, jako mu může napálit, že mu uletí hlava. Děláš prdele. Tak to si dopodívá, hochu. Do bezvědomí tě sundají, cože? To si děláš prdel, chudá, já nechci to vidět, ochu, mě je z toho špatně, to si mu doma dá mrdu a ptýpek tam omdy. A to se může. Zase to ale není úplně bez pravidel, tak nemůžeš do vajec, asi ne. Doma je do kulí, jako to by bylo hodně bídný, trefit ho do kulí. Nebo co ještě nemůžeš, co bys nemohl, jako píchat do očí třeba, nebo šulina mu rvát do prdele. To bych stejně nemohl, ale to je jedno. Be clean. Všechno lokty, ty vole, to je hardcore. A co když se jako zabijou, nebo já nevím? Teď mě upadla paruka z toho trošku, jsem z toho nesvůj, hoži. Jsem z toho nesvůj, to vůbec... To jsem nepochopil tady, jako jsem to trefil. Ty vole, on byl v prdeli někde! Kde byl? Neviděl jsem ho. Můžeš mu strčit palec do prdele, to by ho hodně rozčililo, jako.
kdyby na sebe skočili a týpek by mu strčil palec do prdele, tak ten týpek by byl hodně rozčílený, podle mě. To by ho hodně jako uneslo z míry. A ještě kdyby ten palec vytáhl hnědej, to by měl největší trapas ten týpek. Hochu. To by ho hodně rozhodilo, takže palec do prdele se taky podle mě nesmí. Ani furt se do ksichtu nebo tak. Ty vás na to asi podívám, hoši. To by ho dost překvapilo, no, palec v prdeli. To myslím, že by byl velice, jakože velice překvapen, no. Že by musel na to rychle reagovat, rychle vytáhnout prst z prdele. A udělat mu knírka hnedka španělskýho, nebo jak se to jmenuje. A když je gay, tak by mu to udělalo dobře a nabustilo by ho to, no, to není dobrý. To není dobrý, hochu. Maniaku, vydrž, klapáku, vydrž, jenom to tady rozsekám. Já se na to pojám, pojáme na to, hochu, pojáme se na jeden díl, nebo na něco. Ono je to násilí, no, takže já nevím, já se jenom pojám na to, co jako se bude dít zítra, nebo kdy to je. Jo, jako jsem. Easy. Ty vole, hoši, díky vám, hochu. Díky vám. Já tam vidím toho teplouša. To prde! Maniak 258369 donate 10 Kč, Fety, seš vážně úplně nejvíc. Chču smíchy, teď si musím mít zahulit, abych se bavil ještě víc, jinak pokračuj, seš bodec největší. Maniaku chlape, neskutečný dík, užij si prdíčka bro, děkuju. A je... Ne, to je ten nick. Už vím, kdo to je. Aeornave, donatela 40 korun. Ahoj Fety, konečně stream, který jsem stihla, tak doufám, že to pořádně rozjedeš. BTV, zkoušel si hru Guild Wars 2, není to sice pay to win, ale je to pohodka, užívej stream, není to sice pay to win, no tak to je dobře, ne, nebo co, jako já potřebuju pay to win, nebo co? Děkuji moc, Aeornave. Dobrý, hele, tohle je vyhraný, hoši, posunu se v ranku a můžeme jít dál, jako. Dáme tam metro, hochu. Hej, vy jste chytří, Fety Family. A i vy lidi, co tam sedíte, vy máte dost znalostí. O čem si myslíte, že máte nejvíc znalostí? Vy jako osoba. Ostuda jak prase, long. Ostuda. Chci vědět, jakoby, o čem si myslíte, vy víte dost o sportu, o všem. O hudbě, ty vole, vy jste chytrý lidi. Jako skupina, ovšem, rozumíte? Čau David, ahoj Cvoky. Jako skupina jste prostě chytří. Ale jako jednotlivci jste píče. Samozřejmě. Sorry. UFC, CSku, dějepis. PC, sex. Jasný! Co víš, sex a... Zbalení holek. Ladislav, 11 let. Moji první holku jsem zbalil, když jsem jí dal čuchnout vole nějakýho omdývajícího tekutýho hajzlu. Pak jsem ji zabalil do igelitovýho pytle a strkal jsem jí ho do prdele, když byla pěkně studená, viď? Sex, honění, hoši, vy jste zevláci! Proč se musíte takhle vždycky ponížit? Já ve vás vždycky věřím, vole. Já vždycky říkám, Fety Family, oni tam nejsou blbí lidi. Tam jsou chytrý lidi. Prostě já si jich vážím neskutečně a najednou prostě... Tady píšete všichni sex, honění, ty vole, já jsem se ptal na pravý znalosti. Já vím, že máte prostě znalosti. Já vím, že někdo tady prostě, že jste dobří lidi, kurva, vy ze sebe děláte čuráky, to máte tím, co sledujete dneska za youtubery a za streamery, to máte za to, furt mluví prostě pičoviny vám melou do hlavy a máte pak z toho vymatláno v palici, měli by vás rodiče kontrolovat, jaký idiot ty tlustý koukáte. Jo. Kamarád, XD donatel 30 korun, jestli tě zajímá wrestling, tak si najdi Ultimate Surrender, hlavně ne na streamu, co to kurva je, už jenom, že je tam slovo Ultimate, mě zní, že to bude bolet. Jsem obezřetnej. Kde byl? Joši, já jsem feed. Tommy man, subscribe na naší tučnobrdský roniny, brácho, vítej mezi náma, prosím, odeber se na pole a sbírej rýži pro krále. Si dělám prdel, díky chlape, to ani nebylo vtipný, jen brzem to řekl. Ty vole, já mám sabu, Joši, vy jste na mě hodný. Vy jste na mě hodný, jak prase. Pogimen CZ právě subscribil, Pogimene, vítej chlape, taky jsem rád hrával Pogi, teda spíš jsem je sbíral. 50 HP, to je dobrý tým, hochu, já jsem chytl hodně dobrý tým, jako pozitivní, hodně pozitivní. Jakože hodně pozitivní. Dámy a páni, těšíte se na metro, hlavně těšíte se na Outlast 2. Ty pičo, já se na to netěším, hochu, já se omlouvám, já se na to netěším. Hochu, já asi snad budu prosit, abych to nemusel hrát na streamu. Nebo já to budu nahrávat na YouTube a nebudu to hrát na streamu, abych to mohl nastříhat na 10krát. To bude strašný její psycho.
strašný, jakože extrémní, zamču se tady, jinak mě ty vole hoží, já se bojím už teď. Hochu. Chápete to, co to bude za psycho Metro 2? Teda Metro 2, já jsem píča Outlast 2. To bude takový psycho, hochu, že se zeserem. Ty pičo, tak tohle bylo vac, ne? Tohle byl trošku vačnatec. Trošku vačnatec s pilou. Jeeeem, SAN! Easy, man, easy. Sorry, I'm really sorry. Can someone drop me? I don't have money, please. Viděla jsem fetinku, Outlast bude hovno proti tomu. Jo, no. Jestli jste přežili fetinku, tak Outlast už bude procházka růžovým parkem, něco jako Simpsonovi, nebo takovej ten seriál Broučci, jak ty vole mají ty světelkující prdelky a tak. Je, už jsem ho dávno viděl, ale ta myš si se mnou prostě nerozumí. Krásný večer, Pino, ahoj! Tvoje, čekuj ten aim. Pič. Clear. To je aspoň pán, vole, pičo, mrne avkem, řekne clear, jdu. Na klid, všechno vypočítaný, vychytaný. Bílá paní šla už dávno srát, má posranou vestu. Jdu, hledám. Ty pičo, špatný, velký špatný. Velký špatný kokot, co jebe, to čosí kokot. Ty vole, tohle kdyby byl můj tělocvikář, tak mu to tak přeju, tu hladku. To byl zasraný tělocvikář, on jednou se mnou jel ve vejtahu, ten zmrt. A viděl, jak si nesu chleba, dřevorubecký, znáš to, takovejhle chleba, přehnaný ještě přes sebe a v tom 6 kilo žumky. Víš co, ejdám a kečup a on na mě, to všechno sežereš, karlíku, pup prasítko, pojď zachrochtej. Takhle do mě valil, zmrt zasranej. Takhle ve mě, do mě valil ten zmrdéček, normálně ve vejtahu. Zachrochtej, ty máš ty tvářičky, nechtěl bys si udělat kliky, burtíčku. Proč bys měl chuti, vole, mu říct. Když měl ten druhý chleba, tak ho sním. A půlku, co bys byla. Olby, bych ti mrdl voxicht. Jo, ty jsi naše pracátko, aby se rozjel ten vejtah. Hajzle jeden zasraný. Pamatuju si ho dodnes. Vždycky, když byl v tělocviku, tak říkal. Tak co uděláš kotou, Karle? Takhle nadšenej, víš, takhle nadšenej. Tak co, Karle, uděláš kotou? A já. Uděláš kotou, Karle? Karle, a co, vylezeš na tyč? A co, Karle, budeš skákat do písku, nebo budeš jenom hravat? Budeš jenom hrabat? Hrabat? Já budu hrabat, ty píčo! Tví ženě se v kundě zítra. Protože má ráda tlustý masíčko. Bůček. Žádný bůček. Ne Libor Bůček, ale bůček. Prostě bůček. Jakože bůček. Jakože bůček. Svině! Eju mi Caroline donatila 100 korun, tělocvikáři jsou zmrdí, přesně, já vám pro sebe beru tělocvikáře, hochu. Hopi, kolko vážíš? Ako tvoja mámka, keď sa dobre nají, ty kokot malý. Lebo povedám, že mám kokot malý a někdy má bolí, protože si ho přivrem do dverí. Vůbec nevím, co jsem tady řekl, hoši, jdu to tady rozstřílet už, vole. Trapný, jak to tady prohráváme. Se trošku pustím do ty videohry už. Taky. Just wait and pick someone. Yeah. To lose them weapon. I got it. I got it. Vylez! Ty vole, jakou střelím až druhou dostaneš od... So now don't buy anything, please. Don't buy anything. Okay, I have in this question. Mám žížeň, dámy a páni, co byste mi mohli nabídnout, hochu?
na tělocvikářka je taky čupka. Hele, kdybych měl tělocvikářku a byla by dobrá. Hele, my jsme měli tělocvikářku, která by v životě neudělala ani kotou. Svině zasraná. A nutila mě dělat hochu, já vám to tady řeknu. Povíme si něco o tělocviku, okáž, než půjdeme na metro. Povíme si ještě něco o tělocviku. Ahoj, Sabuško. Pšt. Pšt. Too short. Too short. All short. Jdu, prej jsou short, mám to pod kontrolou, hoši. Kurva, co jsem si to vzal za mrtku. Ej. Já mám osvobození z TV, ty vole, to je jako, víš, to se jmenuje, jo, no to jsme říkali, ty seš osvobozený. To je jak nějaká duchovní věc, jak kdybych, ty seš osvobozený z pekla, ty máš osvobození z tělocviku, ty pičo, ty nejseš hochu, ty se nebudeš smažit v tělocviku. Já mám osvobození, všichni, wow, on má osvobození, to je valba. Pokymene, ty parchaté, čau čingene. Studuju tělocvik a sport, tak bacha. Co tam chceš studovat, jako? Prostě řekneš, kliky, dřepy. Dělej špekonku, dělej Arnoštem, na konci je slaninka. Já bych uměl nejlíp urážet tlustoprdy, protože vím, co je trápí. Bych řekl, co je? Co je? Co je, Milánku, nevidíš si na pindoura? Stydíš se tady před Kristýnkou, že by ti chtěla na něj šáhnout a ani by ho nenašla? V té tvý díře, v té noře? Já vím, jak to máš, ta tvoje jeskyně ubohá. A on mi řekl, mluvíte z vlastní zkušenosti, pane Karle! A já bych se rozbrečel a šel bych dál. Protože jo, mluvím. Ej, bomb on ej. Počkej, B, oh my god, sorry guys, fuck. Jsem jim řekl, ej vole, já jsem čůrk. Dobrej flash, jako docela bych ho jako tady vyzdvihnul. Tento flash, který byl naprosto skvělý. Naprosto skvělý flash, dlouho jsem neviděl tak skvělý flash. Go, go, one. Ne, piči, vole! Nějak si zhubnul, jo no, jsem bez peněz, chlape, nemám žádný donaty, sami nic. To víš, musím prostě četřit na tom nejdražším, co je, a to je jídlo, no. Tak chodím za barák, aspoň teďka na kaštany. Je podzim, pečuje v troubě. Začím okořenit kary, no vidíš, konečně. Self-caged. Caged. Kaget. Self-caged? Ne, ohu, self-caged. Brácho, promiň, jsem to přečet špatně, mě s tím mám někdy problém. Self-caged? To asi ne, self-caged. Donejte 14 Kč, Zdarek pes, chlape, konečně tě pro sledování vidím online, díky za super zábavu. Ahoj chlapáku, vítej mezi náma na Twitchi, doufám, že budeš chodit častěji, děkuji za podporu, bro. Děkuji, že jsi se mnou tak dlouho. Chodím za barák na kaštany, no tak co, to prostě tak... To je hodně dobrý, kaštany, hoši. Zkuste, fakt doporučuji, ale jenom pokud jste chudí jak já, kaštany hodně, really good. Někdy dokážou zahnat i žízeň, když jsou šťavnatý, fakt jo, fakt dobrý. Ty pičo, tak to jsou všichni na longu. Fucking shit, pisto shit, kurva náboje to má jak ty vole, já spermí, pět spermí. Long. Tyva, čo jsi mal na večeru, brátku? Dneska jsem mal vývar z lůstí, ty kokot, jahličie. Trošku z duchu jsem mal. Jsem uudil, ty kokot. Promiň, brácho. Tyva, kaštany v čokoládě, to je dobrý. Tak jako, vole, viděl jsi to? Ty, oni nás rektosaurujou. To je v píči, to je vrchní. Fety má 5 spermí, nevím chlape, myslím, že míň. Včera mi ustříkla jedna a už byla suchá. Pardon, ještě nebylo 10.
Iginla 01 donatil 50 korun, užívej pohodku, Ignil. To jsou Niky, mě zabijte. Iginlo, děkuji. Děkuji za krásný donate, děkuji. HP. Děkuji, děkuji moc. Běž, to nemá cenu. Běž. Běž, chlape, věří ti celý lidstvo. Jestli tě zastřelej. Tak přestaň. Dělej, pletu, roze... Co děláš? Odpletuj to, od... To ne, on nemá bomby, on nemá chleště, to je píťa, on nemá chleště! Fuck! Fucking hell! Tvrl, máš si koupit chleště, piču si! I ty bys byl tlustou prd, tak nosíš kleštičky furt u sebe, malý kletičky, malý, na co myslíš ty vole, na co myslíš? Vždycky jdu do lesa a všichni se mě ptají, a proč máš tu... No, tak jsem to skurvil. Chtěl jsem říct izolepu, jak se to jmenuje? In... Because you're fucking force buying, that's why you have no money. In... To je jedno, posral jsem mi vtip, mám vole 19 zápe, můžu si tak možná vyhulit. Pinzetu! No, pinzetu, no, už je to v piči, už je ten four. Chceš se mě, hele brácho, jako víš co? Sára má ráda velký klády a proto je se mnou. Protože já mám takový péro, já vás tady trolím, piče, mám takovou nohavicu, vždycky, když mi stoupne, tak to vypadá, že mám napuchlou hnátu. Don't pick them. Just... Fuck. Nice. Nice, to... Prostě nosím pinzetu u sebe! Říkám, že to je na klíšťata. Já mám klacek, ty vole, že aj Robert Rosenberg by se styděl. Jsem ho jednou strčil do jedné holky a byla mrtvá. Mám, že jsem jí popraskal celou piču. A teď mám jenom sálí, takže sex nemáme. Graupy donatil 50 Kč, dneska asi milion zhybů na hrazdě s mým homosexuálně aktivním bratrem, který kouká vedle v pokoji. Takže teď regenerace s vínkem v ruce, natrhním kandelábry, pane. Čauko z Vapor, zdravím do Vapor, hoši. Cože jste dělali? Milion chybů na hrazdě s mým homosexuálně aktivním bratrem. Hoši. Tak tady bude něco většího než tunel Blanka, co? Něco mnohem promaštěnějšího. Michal 1226 právě přišel do naší tučnoprdský rodiny. Objevil se zde a hned v sekundě byl pomazán nutelou jako na uvítanou. Jsem chtěl říct jako rituál na uvítanou. Chlape, děkuji, vítej. A díky Graupy, zdravím do Vaprt. Já třeba nevím, co to je zhyb. Jo, jednou jsem se zhýbl, když mě spadla ta tranka. Jsem se zhýbl možná víckrát, ty pičo. Si teď říkám hochu. Nic o chudem. Hele, jdeme, zprava dobrý, zleva v piči. Zkusíme to vyhrát, už je to 12-9, už to není prdel, Fatty Family, jdu se chvilku soustředit. Fakt je to potřeba, jo, teďka ta moje soustředěnost. Fakt je to potřeba, jo, teď mě, můj tým mě teď potřebuje. A já se potřebuji chovat zodpovědně, sorry. Tamhle je. Dávkuj to, dávkuju to, ty vole, jak cigánům, a nic! Pardon. Pardon. Nejsem rasista, jenom mě to napadlo v těch. Prčicích, ale! Jo, bude metro hoší, bude, já jsem to chtěl vyhrát tohle, do piče. Jasný. Oh fuck, my ping, sorry. My ping, sorry. My ping, sorry, I'm downloading fucking pedophile porn. Pičo, chci vidět, jak si jedna ženská narvala klouzačku do kundy, celou klouzačku, aby říkala, že je pěkně klouže. A ona řekla, že jí to pěkně klouže, víš proč ta kurva si tam narvala klouzačku? Chápeš to, chlape? Chápeš to? Dobrý, jdu dál. Lagik 1001, resubscribe 7 měsíců v kuse. Chlape, děkuji moc, děkuji za 7 měsíců restabu. Hopi. Už vyjedete. Donate hype, budu bývat tě. Hopi. Hopí? Opět, musím dávat pozor na každou příchozí cestu. Smrdí ti vajca, konečně nějaká pravda, chlape. Ty vole, to bys nechtěl cítit, to bys nechtěl cítit.
Není to jak vajíčková pomazánka, je to hodně špatný, je to hodně horší. Někdy je to jak brusinky, ale nebudu to popisovat. Tyme, sorry, hoši. Tyme, to už není možný! Sadu, na to budu tanečník. Prcám na to, budu tanečník. Mrdám na to. Je mi to upíčí. Budu tanečník, prcám na to, budu tancovat radši. Než hrát nějaký hry. Budu radši tancovat, mám to v píči na lehátku. Byla to má z nejmilejších andulička. Nemysli si, ochu, když si myslí večem. A máš pěkné sojčí pírko za chloboučkem. Že jsem mála korotvička. Píšeš, že jsem tlustý a stejně bys mě šukala, ty kurvo, stačilo mi, abych ti koupil nový iPhone. Nasraný tělocvik, teď to mám v hlavě, teď to vidím, to udejchaný, to spocený, ten vak do tělocviku, vak do tělocviku, my jsme nosili vak do tělocviku, ještě než to bylo svek! Hoši, vylamete, děkuji za sub, vylamete a vítej do naší dušnobrdský rodiny. Dů, to vyhrá teď, je moje šance! And now we need to win 3 runs, so... So, I don't understand, I Wilson, ahoj, MC z Nemi, ahoj! Vy fakt jdete blej, hej fakt, hej holky, hej bez piče. Nebo kluci, ty vole, jako nelíbím se vám, aspoň trochu. To je hnus, ty vole, já to dělám pro vaši zábavu, ale je to hnus. Jste na mě teda pěkně zlý, vole, já na vás seru, vole, nic mi za to neplatíte, můžete se dívat za darmo a je to hnus, tak se na to nedívej, vole, nic to nelíbí. Chtěl, vole, jenom dělat radost, ne, ty píčo. Kde musíš být jde takový čůra? Já mám to mrdá, mrdý. Já mám to jebu. Já mám to jebu. Já mám to jebu. Podej mi pinzetku a kamizolku, lásko má. Zase prohráváme jako čuráci. Já nemůžu mluvit, ne? How is this even possible? I got money, boys. Fetinová sex bomba. Správně! Správně! Dobrý den, slečno, rád bych si koupil dietní makronku. Tak ho nemáme, buřte! Já si mluvím sám pro sebe, neřešte to. Tak začni hrát pořádně, já to neumím! Ty vole, já to nehraju každý den jak ty, já taky každý den chodím do posilovny a ven, vole. Já nejsem takový ten nerd, jak jenom sedí u komplu, já mám taky jako přítelkyni reálný život, já musím makat, ty vole. Každý den do posilovny, běhat, pak jdu do parku, krmím holuby, ty vole, slepice, prostě.
já jako vole mám docela těžký život, já nemůžu jen tak hrát CSko. Chápeš? Každý den prostě bruslím na inlinech. Sice mají kovový kolečka, aby to valilo, ale to nemění nic na tom, že prostě bruslím. Ty vole! Spawn! Kde bře ti? Yeah, Sherlock, you motherfucking piece of shit. Kokotko! Sherlock, pičo, co jsem Sherlock? Blbečku blbej, trapnej. Ich tyle. Byl jsi někdy v životě v posilovně? Jo, byl! Prodávali tam prej nějaký nový suženky. Vypadaly jak Snickers a chutnaly pídně. Pak nějaký drink jsem si dal. Takový mléčnej a posral jsem z toho dva dny. My jsme tam šli jen tak na svačinu, že jo, my jsme nevěděli, že tam ne, že to je trapný. Tam bylo napsaný posilovna a nové dobrůdky pro lidi, co mají rádi cvičení. Tak jsem přišel a řekl jsem, že mám rád cvičení a dal jsem si tu sušenku. Vypadalo to jak Snickers kahochů. S nějakým divným textem a dal jsem si k tomu takový mléčný nápoj. Sral jsem jak bič, hochu. Sral jsem jak bič. Lagi, no to dělá Twitch, ale on spadl Twitch předtím. Předtím to spadlo všem ty streamy, chápeš? A nevím, jestli mě teď vidíte. Nula. Hello? Can you hear me? To je paráno. Dneska nevím proč. Aspoň to dohraju teď na Skillera. A from long. Okay. Nula, zas to jede. Zas to nejede. Teď už by to, no, nejede. To jsou ty servery. One corner. To je Twitchem, borce, já myslím, že slyšíte, je to Twitchem. Dneska jsem viděl, že padlo tak polovina streamu, já nevím, co s tím mají. Kobe, you can play 1 versus 4. Já s tím nic neudělám, boži! Oh, nice. S tím nic neudělám, prostě. Je to napíjí, je tam čuráky. A nevím, jestli mě slyšíte, takže se s váma nemluvím teďka ani. Evidentně mě neslyšíte. Long mid. Už je to ok? Nevidím, není to ok. Mid. Hoši. O, nejde, ho. Streamuju s 6000. To je hodně rozbité. Že jsem streamoval 8 mega za sekundu. Funguje li. Karl mám YouTube. Stream prcám. It's all what we need. Oni běhají jak vyprcanci! Prostě! Teď jsem si teprve uvědomil, že není třeba vůbec nikam běhat. Stačí, když budeme chránit planty. Just protect the plants. Give a fuck about A. Don't
to the bomb. A nevím, co řeší, ty pičo, vyjebaná, ještě se kousu do těch hubů, do té huby, já nemůžu ani mluvit. Úplně bolí. Now fast, defeat, fast man. Green, cover him. From window. Fuck. Yes, he's got this. Nice man. Takže to nejde, ne? Hej, ty se na to vyjeb, Shingene, hochu. Já vůbec se vyjeb, hochu, teď to je prostě v piči, celý Twitch dneska. Fety se rozhodne dřív, vole, streamovat a je to v prdeli. Edoslavo, co jsi to řekla? Edoslavo, já to četl, já to čtu, mě ten chat jde na rozdíl od vás, parchanti. Yeah. Eldo napsala, že jde do poslovny, místo mýho streamu. Okay. Chápeš to? Chápeš to? Jo, mám donate! Hoši, donate jdou, tak to je dobrý, to je dobrá zpráva, hoši. Můžete v pohodě donatovat, i když nevalí stream, je to přesně jak to má být. Fuck. Fucked up. Hoši, já to přečtu. Já nevím, jestli to jde, víš, já vidím, že to streamuje, 4000, má je to valí, jako pro mě to valí. Remíza, GG, vole, pičo, vole, to tady snažím 3 dny, kudy. Dík, no, dobrý, vole. B. Já nevím, jestli to jde, ochu, jestli mám mluvit, jestli mám číst donaty. Já nevím, jestli mám mluvit, vole, já nevím, vole. Co to jde, chápete, ne? Slyším, vidím, cítím tě, ok. Tak to je důležitý, hoším.